Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu. Jsou tam slevy jak na můj merch, tak i na Maki merch. Takže určitě se nezapomeň kouknout dole do popisku videjka. Slevy tam probíhají jenom do 12.7., tak si to nenech ujít. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Roblox s Vendou. A dneska tady máme Murder Mysteryho 2. Jak to zase řekla, Murder Mysteryho. No tak samozřejmě to musím sklonit, že jo, jak jinak. Jinak, točili jsme to i k Vendovi, o, tady máme šerifa. A byla jsem tam jednou modr, ale tak trochu Venda mě prostě prokouk a pak jsem prokoukla já jeho, takže... Tak asi... Ano. Nějak prostě umíme se hold už odhalit. Aha, kluk ninja má ten fialovo-černý nůž. Koštičkovaný. Ano. Protože má ninju, takže ho neslyšíš. Jo, takhle, no, tak to není moc dobrý. Aha. Bych si ho taky mohl příště koupit. Abys o tom nevěděla, když budu zabíjet. Jo. A, dobrý, akorát tě šel zabít, jinak v pohodě. Já vím, no. No a my si jdeme vybrat samozřejmě mapu. Jinak jsme si říkali jakoby s Vendou, že škoda dáme... House, barák. Což house? Dobře. Je škoda, že jsem fakt nepřidali nějakou další mapu. Vlastně už dlouho jsem nic nepřidali, takže to škoda. A mám málo procent na Murdra, což je pěkně na Bart, co si budem. Neboj. Mně by se to celkem líbilo být Murdr, jo. Ale bohužel. Chtěla bys zabíjet? No jasný. Jasný. A mám 4%. Já 7. Jinak na toho ninju, Vendo, potřebuješ 1000 coinů. Máš 1000 coinů? Ty jo, no, dá se někdy zjistit? Musíš shop. Mám 1000 coinů. Máš 1000 coinů. 1056. Sakra. Je to velká škoda, že už to máš. Jak to, že to je škoda? Máš být ráda, ne? Že prostě budu mít radost já. Ty? Ale já nebudu mít radost, to je pěkně napad. Budeš mít radost. Věřím tomu. Ne? Dobře, věř si dál. Nevadí. Já si taky myslím, že to nevadí. Snaha byla. Jinak už někdo někoho zabíjí. A my si tady jdem pokochat nějakým zileákem. To je když tak obraz dole. Mě takhle. Já jsem si byla říkal, že by se jdeš kochat. Já jsem si sem tožiž zašla do té zelené místnosti. Jo. Jaha, Murdr je holka s culíkem, blondětá. Podle mě. Že mi přišlo, že měla takhle jako ruku nahoře, když jsme vršli nahoru. Nevím, jestli jsem to viděla blbě, ale myslím si, že to je ona. No já jsem ji viděl tady kousek ode mě. Vypadá to, že po ní asi střílej, nebo já nevím. Jo. Ona právě... Jo, má manuš. Jo, tak jsem si to myslela dobře já. Jinak je taková jako škoda, že teďka máme sakra, ona jde sem. Dobrý. Jo, v pohodě, jde, nevím, šla jako úplně divně a celkem mě zajímalo, proč ji ještě nezabili. Nevíš? Jako nevím, jaký proč po ní furt jako... Že se jako neumí trefit. Já si tady naštěstí jako sbírám coiny, takže mě to absolutně nevadí. Jako je to divný. Ale celkem jako je tady kuchá. Já jsem schovaný. Celkem jako dost. Ty já tak střílej boha. Možná týmujou. Nebo já nevím. Jako vůbec? No už mě zabila, že jo, viděli jste to? Sice i když bych skákala, tak by to nepomohlo. Ale prostě ten, nevím kdo to je. Celkem by mě to zajímalo. Nějaký tajemník Tigris? Jo, tak týmujou stopro. Já si myslím, že asi týmujou, no ale jako já jsem schovaný. Takže, jako pohoda. Já jsem schovaný, teďko zrovna kolem mě prošla ta holka a úplně v pohodě. Jo. Schválně koukni na mě. Ty jsi byl tím pádem v... Jo. Zatím letím seš poklopem. Prostě neviděj. To jako nikoho by to nenapadlo, že se tady schováš. Takže já jsem spokojenej. Taková jako, že hra úplně ohoubá, když ji prostě nezabije. Jo, no.
prostě nasraba. Jo. Už si tady stěžuju i do chatu. To ani nevidím. Ty nevidíš jako můj nick tam nebo co? V tom chatu? Nevidím, že bys něco napsala. Ok. To je zvláštní, ale... Ok, já jsem viděla to tvoje noob. Dobře. Nevadí, počkáme se na další hru, nebo spíše si nějakou zkusíme vybrat. Ano. A je mi to vcelku jedno, jako dáme mapu teda upřímně. Mansion! Já jsme ještě nehráli. Mansion, to je to tvoje umyvadlo? Jo. Umyvadlo a lednička. A skříň. Může být taky. Ale nevím, počkej, skříň tam je nebo není? Já myslím, že tam jde i do té skříně. Že to je lednička místo toho spíš. Ne, že i skříň, já vím, že v nějaký mapě jsem tam lezla minule do skříně, ale on, jak jsem vylezl, tak mě viděl ten murdr, takže jsem byl prčicí. Až tak? Jo. Cíl, tak to ti nepovím. Teďka nějak... to zkusím a uvidíme. Koukám na ty... Jo, skříň jde. Jo. Já koukám na ty tvoje schopnosti, jak jsi mi říkala, a je to fakt za tisícovku, takže možná bych to koupil. Budu ninja, Maki, ty jsi murdr. Proč myslíš? Protože jsi tam začala klikat jak magor. Já jsem si toho nevšimla, že jsem murdr. Ty jsi murdr. Jak se tím háže zase? Já nevím vždycky, jaký tlačítko je to je. A víte co, já na vás... Ečkem. A mě to nejde právě. Nech mě, Makino, nech mě, Makino! Maki... A to bylo za co? Běžel jsi přede mnou. Jinak, právě, já tady, jo, ta skříň jde a pak... Aha, já mám nůž. Co mám dělat? Takže asi tak, já tady budu zmetek, hlídat si svoji zbraň. Zmetek seš. Ano, kolik mi jich ještě chybí? Viděla jsem jednoho kluka. Hele, nevím. Tady furt někdo spamuje nějaký věci. Dobře, já chci coiny samozřejmě sbírat, protože to... viděla jsem tebe, holčičko. Dobře. Na to šla oběhnout. A ona, ne, víte, co nemám ráda? Když tady hrajou lidi, kteří skáčou. A oni vědí, že já nesnáším to skákat. Jo, zabila jsem jí. Ještě někdo chybí? To někdo kempí, ne? A zbrane tady je. Vendo, kde člověk nějaký kempí? Řekni mi to. V kuchyni. V kuchyni v umyvadle? Ne, v kuchyni prostě. Jo, už ho vidím. Je, to je chudák, revilo. Zabírám si umyvadlo, trošku pozdě, ale vyhrála jsem. A já mám tedy koupenýho ninju, Vendo. No, já jsem si to myslel. Takže to. Ha! To mě zahřálo u srdíčka, že jsem vyhrála. No, smetek jeden seš. Stává se. Kam teď? Jsem třeba. Jo. Třeba modrou vodu. Chci si zalíznout do modré vody. A kempit. Ne, to asi ne, to uvidíme. Ne? A ještě nevím. Se docela divím, jako. Možná, uvidíme. Dobře. Tak jdeme tedy do modré vody. Ježišmarja, už zase Termix? Ano. Do modré vody. Jsem inocent a mám 1% a jsem v té blbý místnosti, kde prostě ta modrá voda není. A já jsem v modré. Ne, já jdu najít. Ale vždycky nevím, kde to je. Tady je ten portál, který nefunguje, že jo? To je to, když vás tam... Ježišmarja, musíš mě tam cpát? Děvče? Mám červenou jo. Vodu. Já jsem zakempenej. Já musím jít na to... Doč vypadá, že je... Mordr. Dobře, tak... Běží moc divně za náma. Už vás tam zabije? Ne. Tak, ahoj,
tak je to ten kluk s tím zeleným tričkem. Aha, a já jsem taky mrtvej. Tričkem. Já jsem si to myslela, že tam někdo je takovej. Jseš mrtvej, nevadím. Vidím to tak, že asi počkáme, než tuhle tu hru dohrajou a zahrám si ještě jednu hru. Ano. Oh, tak jo, hra skončila. Mordr vyhrál. A divím se, že tu svoji kamarádku zabil, když kempují, nebo spíše týmují. A my jdem, chceš Biolab, Office 2, nebo hostem Office 2, protože ty jsi nevěděla, jaká to je mapa. A, dobře. Jo. Takže máme Office 2, Office 2, ne? Dobře. A možná bys možná měl teďka šanci na Mordra, ne? Možná. No, nevím, uvidíme. Doufám, že ne. Mám 2%. Spáně řeknu ti ne. To bylo nějaké rychlé. 8% mám taky. Moje nabě. Tak budu chodit s tebou, jo? Klid, jo. Dobře. Můžeme na sebe celou dobu jen takhle koukat. Tak jo. Jsem vyšší. Ale počkej, já chci koviny. Ne! Já nemám stejně. Já jsem kojný. A nemáš. Nemám, no. Bere mi je tady holka nějaká. Teďka jsem se zasekla. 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 Aha. O, někdo zabíjí. Je ve velkým. Kluk v žluté mikině. Je jasný, už vím, kdo to je. Ale beru si kojny. Dobře. Tady je kluk, který má úplně i je tamhle. Možná vyhrajem, čeká tady na něj ten šerif, který vypadá jak Chris Rick. Až tak? No úplně jakože, akorát to má smoking. A jo? Jo, to je Adam. Hele, Mordr. Modré vlasy má. Jak po něm jde? Zabil ho nebo ne? Ne, to ne. Jo, jo už jo. Paráda. To vždycky je strašně fajn, jak slyšíte ten zvuk, jak kdyby ta střela narazila do něčeho plechového, jak to dělá takový to cinknutí, tak je aspoň poznáte, takže prostě jsme vyhráli. OK, já si myslím, že tady se to mohli hezky ukončit. Že vendu? Ano. Snad v dalším díle budu Mordr opět a možná i Venda. Možná a někdy. Možná si toho snad všimnu dřív a nebudu tam klikat jak dement, aby si toho Venda nevšiml. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.